Dobrý den, vítejte na borůvkové farmě Provodov. Chtěl bych vám ukázat řez borůvek mladších rostlin, které je potřeba už taky přistřihnout. Tohle je 5letý Blue Jay, velice dobrá borůvka, má příliš mnoho výhonů, takže je potřeba to zredukovat. A hlavně přírůstky, které jdou k zemi nebo se valí po zemi. Jo. Tak, pojďme na to. Všechno, co je u země, to, co jde do koruny, vůbec se toho nebát. Borůvek je tu až moc. Jenom se k tomu dostat. Jo, tahle je příliš u země, na nic. Jo, co nejníž. No, mohla by zůstat. Tady dál. Tahle je taky ohlá dolů, kde si. Taky ji dáme pryč. Všechno, co je u země. Tady v tom nepřehledném chaosu, tady je příliš mnoho. Vůbec se s tím nemazlit. Borůvek dost. Tady tahle je teda hodně. Takže pojďme. Toto u země úplně vytrhneme plevel, když jsme zrovna tady. Tohle jde úplně přes. Borůvek tu zůstává hrozně moc, že vůbec se toho nebát. Jo, tahle je relativně dobrá, akorát tohle v zemi jde příliš. Tady je co si. Taky bychom to mohli. No, tady je vidět taky samá borůvka. Jo. Takže klidně celý tady. Tak. Vytáhneme i plevel, když jsme tady. On tam sice zase naroste, ale dobré. Tahle je z nich největší. Každá roste jinak, přitom je to stejně staré. Jo, je to prostě příroda. Tak, tuhle necháme, tu hlavní. Tady už se stříhneme toto, co nám jde tady do... Jo, a tady musíme zredukovat ty výhony. Jo, tak pojďme, je to celkem jedno. Tak 10 maximálně. Jo, snažíme se dávat ty, co jdou nahoru. Tyhle malé ostříhneme. Tohle pryč. Jo, ať to jde určitým směrem. Takhle to aj trochu rozpleteme. Nechal bych tak. Takže už se jenom těšit na úrodu a aby všechno dobře dopadlo. Naschledanou.